Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího dílu Fotbalového milionáře a doufám, že 13. díl, tady pohled od pořadové číslo, nepřinese žádnou smůlu našemu hostovi, kterým dnes bude fotbalista momentálně týmu Sigma Olomouc Vít Beneš, kterého můžete znát také ještě z Twitche pod přezdívkou B23ny, teda tak se to píše. Zdravím tě tady. Ahoj, já tě taky zdravím. Tak co, jak jsi se těšil, jak jsi se připravoval, nepřipravoval na tuto soutěž psychicky či nějak jako věcně? No tak, abych pravdu řekl, tak jako moc nepřipravoval a jsem docela nervózní, protože koukal jsem se na pár dílů a občas ty otázky dokážou být velmi záludný. No. Tak uvidíme, jak to bude dneska. Samozřejmě dnes také soutěžíme o nějaké ty předměty, které může právě Benny pro vás získat a konkrétně dneska před ním stojí zase jako před každým soutěžící 15 otázek a pokud by se mu podařilo zvládnout prvních 5, tak jednomu z vás poputuje hra Fotbalový svět. Pokud zvládne 10 těchto otázek, tak jednomu z vás poputuje 4600 FIFA pointů a kdyby se mu podařilo projít celou hru, tak jeden z vás si odnese dres naší fotbalové reprezentace, tu venkovní variantu, teda jenom doplním, teda ne teď tu novou, ještě tu původní. A k tomu samozřejmě, aby náhodou to neměl až tak složité, má k dispozici naše obligátní 3 nápovědy, což je 50 na 50, dvojtyp neboli dorážka, kdy si může dvakrát tipnout ze 4 možností a poslední z nich je samozřejmě Google, kdy může 15 sekund brouzdat po tomto prohlížeči nebo respektive kdekoliv po internetu a najít správnou odpověď. Kdyby náhodou ještě někdy selhal jeho vědomosti či nápovědy, je tady pořád pan Berber, který se může najednou zase objevit a zachránit situaci. Tak co, můžeme se pustit do první otázky? Si můžeme, no, si myslím. Tak já, jak vždycky říkám, je ta první otázka by měla být skutečně na zahřátí. A zní takto. Jak zní jméno fotbalisty, které nebyl právník Glena Kamary schopný napsat správně? Za A Ondřej Cúdela, za B Ondřej Kedel, za C Ondřej Kudel, za D Ondřej Kúdela. Ty říkal, že nebyl, že? Správně. Ano, která je to, kterou z těchto odpovědí nenapsal ten právník, kdy to jméno, že to jméno nedokázal napsat správně, která je ta správná varianta. No tak já vím, že kolem tady té kauzy bylo, nebo respektive kolem tady toho bylo velký halo, jo, že to jeho originální jméno dost popletli. Jo, a myslím si, že tam bylo spoustu variant. Já jsem jakoby hlavně zaznamenal tu odpověď Kedel. Jo. Tak abych pravdu řekl, tak myslím si, že prostě to ono, že nenapsali jeho správný prostě jméno. Jakoby, no. Takže myslím si, že to bylo normálně to Dčko jakoby Kudela, ne? Je to samozřejmě správná odpověď, skutečně advokát Glena Kamary ve svém prohlášení první nedokázal napsat jeho jméno správně, což teda mě teda jako silně šokovalo, že když už teda něco takového taky, řeším, tak nedokážu ani tohleto správně napsat. No ale samozřejmě pro tebe dobře, že to bylo takto, protože správná odpověď samozřejmě byla D. Ondřej Kúdela. A můžeme se tak vrhnout na druhou otázku, kde se podíváme na mistrovství světa ve fotbale. Protože zaspomínáme na zápas, kdy šokujícím výsledkem přehrálo Německo Brazílii v semifinále mistrovství světa 2014. A já se ptám, jakým to bylo výsledkem. Jestli to bylo 5-1, za B 7-1, za C 9-1, nebo za D 11-1. Ty jo. Já si přesně vybavuju ten moment, kdy se to stalo. My jsme tenkrát byli zrovna, myslím, že na soustředění v Rakousku a měli jsme zrovna taky volnější večer, takže jsme byli s klukama zrovna jak kdyby na večeři, jo. Celým týmem ještě tenkrát v Jablonci a ten zápas se zrovna hrál, jo. Ale mám za to, že to bylo 7-1, jako jo.
protože byl se, než si vlastně říkal ty odpovědi, vlastně, tak jsem si byl jistý 7-1, ale pak jen trošku zmátlo to 9-1, ale myslím si, že to bylo 7-1, jako. Že 9-1 by byl moc velký kotel jakoby, pro ně. Jako. Takže dáme teda za B 7-1? No, dáme za B. Dáme teď, jako podle mě je povinnost těch prvních 5 otázek prostě rychle odpálit prostě a ať pak můžeme hrát hnedka o ty lepší ceny. Dobře, dobře, takže dáme tedy odpověď 7-1, což je samozřejmě ta správná varianta, tak tady tenhle világoš asi tehdy nečekal nikdo. Já k tomu jako taky mám takový příběh, že my jsme to sledovali u kamaráda a trošku jsme u toho popíjeli a pamatuju si, že jsme odešli jako asi na 20 minut pryč a najednou jsme nechápali, jako co se stalo, jestli jsme jako zapomněli tam přijít jako hodinu a půl nebo co, že ten výsledek najednou z 0-0 bylo, myslím 5-0, myslím poločas, nebo jak to přesně bylo, si teď nevybavuju, ale mám pocit, že jsme přišli za stavu 5-0, takže taky jsme vůbec nechápali, jak se to stalo, no. To... No jasně, my jsme tam dokonce právě ještě měli v Jablonci Brazilce, jo, takže ten byl úplně nešťastný, jo, a takový ty, já jsem byl ještě tenkrát mladší, jo, takže jsem byl taky živější a měli jsme tam takovou skvělou partičku, jo, a vím, že jsme si z něj bohužel dělali srandu a on to nesl hrozně moc špatně. Jo, tak to je asi pochopitelné, no, chudák jako takový to výprask, když to bylo to semifinále, to muselo být úplně jako no, příšené. No, a oni pak vlastně ani nezvládli ten souboj o třetí místo, no, takže nakonec to pro ně nedopadlo vůbec dobře. No, ale pro tebe to dobře dopadlo, což je důležité, a můžeme se posunout na třetí otázku. Který z fotbalových komentátorů a moderátorů nepůsobí na ČT Sport? Za A. Jaromír Bosák. Za B. Petr Svěcený. Za C. Pavel Karoch. Za D. Vlastimil Vlášek. No, je to Petr Svěcený. Ten uvádí vlastně na U2 TV vlastně svůj pořad. No, takže... Ale myslím si, že dřív on tam působil na České televizi zrovna. Nevím si jako komentátor, ale myslím, že jako ve branky body vteřiny, že tam podle mě byl. Ale myslím... Je to správná odpověď samozřejmě B. Petr Svěcený a máš pravdu i s tím, že tam působil vlastně, jednak komentoval fotbalové zápasy, já si dokonce pamatuju, že myslím s Vojtěchem Bernackým uváděl i nějaký pořad, který se jmenoval tuším jako Svět rekordů nebo něco takového, nevím jestli jo. To si zaznamenal, tak ještě. Já to si pamatuju, no. A teď samozřejmě je to moderátor známého pořadu Tiki-Taka a také komentátor na O2 TV Sport. Takže třetí otázka také úspěšně za námi. A můžeme teda, jak říkáš, se pokusit to rychle zvládnout a posunout se dál přes tu čtvrtou otázku. Tým RC Strasbourg hraje za A v La Lize, za B v Bundeslize, za C v Ligue 1, za D v Serie A. Ježišmarja. Takže Strasbourg, no. Jak jsi říkal, prosím tě, ty možnosti postupně, aby jsme to měli kompletně. Mm-hmm. Za A La Liga, no. Za B Bundesliga, za C Ligue 1, za D Serie A. No to je takový chytáček, že? Je to takový chytáček, podle mě, jakoby, a je to Bundesliga, protože podle mě i... Nebo očkej ještě, krás. Já tady mám úplně ty okno, ale úplný. Ne, ty vole, to je blbost, já jsem si úplně to spletl, to je úplně hala. No, je to, francouzská Ligue 1. Takže dáme C-čko Ligue 1? No, jasně, já jsem ty vole, úplně hala, já jsem si jenom představoval Red Bull, víš, jako jo, Salzburg, jo, a právě to, ne, jako, a podle mě rakouská liga se taky jmenuje Bundesliga, jestli se nepletu, ale nejsem si teď jistý. Jo, no, jmenuje. Tak právě jmenuje. Proto jsem to říkal ten chytáček, jo, tyjo, ale úplně pak vlastně úplně mi docvaklo, že to je úplně něco jiného. Jo, takže dáme teda C-čko Ligue 1 francouzskou. Je to správná odpověď, no, je to takový trošičku, ten název trošku fakt no, jako právě, svádí no. K tomu, že by to mohlo být v Německu, Rakousku a tak. Je pravda, že to jsem si ani neuvědomil, že ta rakouská liga se vlastně jmenuje stejně, akorát má tam, myslím, sponzora jiného nebo tak, takže ale ten název se tam používá.
takže no. Je to... Ale to jsem si vytvořil tady, to jsem si vytvořil v hlavě sám, jakoby, jo, tady to zmatení úplně zbytečně, ale... Tak on naštěstí nehraje, že jo, ani tu Bundesligu, takže správná odpověď byla C. A už jsme tady u prvního záchytného bodu, kde budeme teda hrát už o první cenu, tedy fotbalový svět od Midu Games, jejichž teda stránku najdete i v popisku. A k této hře vede tato otázka. Československo v památném zápase ve finále mistrovství Evropy 1976 na penalty porazilo za A. Jugoslávii, za B. Holandsko, za C. Německo, za D. Sovětský svaz. No, tady ty historie jsem se obával. Ty jo. Takže ještě prosím teda, kompletně, ať si tam udělám pořádek. Takže ano, ptám se, koho Československo porazilo v roce 1976 na penalty. Ve finále teda samozřejmě. Buď to byla za A Jugoslávie, za B Holandsko, za C Německo, anebo to byl za D Sovětský svaz. Slávie, Německo, Holandsko, Sovětský svaz, tyjo. No. Tak to je masakr, no. Já jsem přesně tady to nechtěl, tyva, abych potřeboval při prvních pěti otázkách nějakou nápovědu, no. Přemýšlím, jestli není lepší to vystřelit a použít rovnou VAR. Kdyby náhodou, jo, kdyby ses netrefil. No, právě, no. A nebo prostě... protože... já nedokážu ani vyloučit jako třeba nějakou zem, tyva. To je to, ten rozstřel, jak to, jo, jak, to já nevím, jestli to je ono, jakoby, jak tam dal Panenka tu penaltu. Ano, přesně nebo, tady tento jo, zápas. Jo, je to ono, že? Je to tento finálový zápas, ano. No. Takže jako mě se tam fakt pletou ty, ta Jugoslávie, všichni tady ty se mi tam pletou, jako. Jako asi si jsem možná jistý, že to není Holandsko, ale to je fakt jako jenom na pár procent, no, ale furt tam jsou tři, jakoby, jo. Takže nemáš ani vlastně vyloženě typ, jo, komu bys jako nejvíc věřil. No jako, matem je tam ten Sovětský svaz z Jugoslávii. A plus to Německo, no, jako prostě, jo, ale... ale spíš to Jugoška, anebo Sovětský svaz, ale zase na jednu stranu možná si říkám... asi spíš ten Sovětský svaz, ale... nejsem si 100% jistý, nebo aspoň... Takže teď jenom přemýšlím, jak to, jakou taktiku zvolit, jestli použít ten VAR nebo ne. Mm-hmm. Když teď teda netrefím odpověď, použiju VAR, jo, automaticky. Takže se dostaneme jak kdyby na šestou otázku, ale nemám nárok na pátou, na tu výhru, že? Přesně tak. Jo. Ale to bys neměl vlastně až do vlastně momentě, kdybys ho použil do deváté otázky, tak vlastně pořád přicházíš o tady tu první. Až na desáté otázce by to vlastně takhle platilo zase znova. To ne. To je to 50 na 50 je vždycky jak na schvál mi přijde. Vždycky člověk přemýšlí nad dvouma možnostma a prostě se zvolí tady ty dvě možnosti, jo. To vím i jako když jsem hrál normálního milionáře třeba na počítači nebo na mobilu, jako. Jo, to se občas to bohužel vždy, stává. Vždycky, no. Pak je ta dorážka, to je vesměs jakoby to samé v úvozovkách, jo. A pak ještě Google no. Google, no, a to je podle mě zbytečně jakoby pro někoho nebo jakoby možná lehká otázka. No já zkusím to, hele, já zkusím prostě risk a buď použijeme ten VAR nebo ne, jakoby, no. Takže... Možnosti jsou Jugoslávie, Holandsko, Německo, Dčko. Sovětský svaz. Takže dáme teda Dčko. D, Sovětský svaz. Myslím si, že jo, ale... Musím se rozhodnout nějakým způsobem, jo, ale... Já, ty... Netušíš, takže prostě musíš něco vybrat. No, přesně tak, jako... Možná to bude i to Německo, jo, nevím, těžko říct. Ale... Vím, já to mám prostě před očima, já se snažím tyjo, vybavit trošku ten moment, jo, třeba jako hráče, jako jaký měli dresy, jo, podle barev to třeba poznat trošku, jo, ale
toho rozstřelu, prostě si vybavuji jenom ten moment toho panenku, jo. Ale těžko říct fakt, jo, zase. To Německo, to je prostě, ale jak člověk podle mě nad tím nejvíc přemýšlí, tyjo, tak... Tak akorát si udělá guláš v hlavě. Bohužel, no. Ale není kam spěchat, můžeš přemýšlet i libovolně dlouho, to je na tobě. No, to nevím. Tak já nechci, aby zase to video bylo na 2 hodiny, tyjo. Nepoj, tak já tam ještě udělám pár střihů. A pak tam uděláš ten a few minutes later a takový ten střih, tyjo. Ano, ano. Nebo few hours. No. To by bylo to horší, jo. To je fakt se snažím, tyjo, fakt do hlavy si dostat ten moment, tyjo. Nějak ho si ho tam střihnout, abych ho viděl. A furt to nepřichází. No hele, víš co, mě úplně jasný, já dám Sovětský svaz, bude to Německo, dám Německo, bude to Sovětský svaz. Jo. Jo, to je takový ten paradox, no. Vždycky to znám, tady tohle přesvědčení. U kurzových sázek se mi to stává. Si, no právě, no. Říkal si v otázce, jaký to bylo, to je, já si teď nepamatuju přesně, jo, možná to bude pro blbě, ale co to bylo semifinále, finále, je to v otázce? Finále. No, tak, no. To mi moc nepomohlo, ano, ale... Jak jsi říkal, no, já jsem si, panenkova já jsem, penalta no. Rozhodující. Já si teď jenom prostě, jak mám, tak, jak se říká, trošku vykradeno tady v hlavě, v tom tlaku. Jo, takže jsem se potřeboval jenom... Jasně, chápu. Tak jde Německo. Takže dáme C Německo nakonec. No, dej Německo. Dejme C Německo. Po dlouhých úvahách jsme teda došli k odpovědi C. Československo se na tom turnaji vlastně, respektive v té době se ten turnaj hrál ještě trošku jinak než teď. Vlastně ona se hrála jakoby potom na jednom místě jenom finálová skupina, kde byly 4 mužstva, ty ostatní se vlastně prošlo předtím nějakou kvalifikací a podle toho se tam dostali. V té poslední skupině nebyl Sovětský svaz. Ten Československo vyřadilo právě, mám pocit, v té kvalifikaci. No vidíš to, ty. Bylo to, pokud se nepletu, tak to bylo Československo, Holandsko, Německo, Jugoslávie. Mm-hmm. A penaltu Antonína Panenky nedokázal chytit brankář Sepp Maier. Mm-hmm, což byl brankář západního Německa, které tehdy Československo porazilo, máš pravdu. Je to odpovědce a podařilo se ti teda nakonec ušetřit všechny nápovědy. A projít teda až za 5. otázku. No, jako já nevím, proč se mi tam prostě ten Sovětský svaz jako furt motal, jo. Že v té době vím, že prostě nevím, jak to bylo, jo, tenkrát a bylo prostě možný, že tam mohl být kdokoliv, jako jo. Jo, jako oni všechny ty 3 týmy v tu dobu měli určitě, jako, no. Nebo myslím si, že určitě větší kvalitu, než třeba teď má Rusko, si myslím. Že. No právě, no. Jako poměrně právě. Bylo. To ještě možná ještě, no vlastně teď nevím, jak to měl Lev Jašin, za koho chytal, ale si chytal, asi chytal za Sovětský svaz, za reprezentaci, to bych dokonce kecal. Ale to není důležité, jsme teda, podařilo se nám dostat dál a pořád zůstali netknuty nápovědy, ani pan Berber ještě nemusel vytáhnout růžky, takže je to dobré. A můžeme teda se pustit do té větší hry, no. Pojďme se podívat na 6. otázku. Na znaku fotbalového klubu FK Příbram se nachází 2 skřížené pracovní nástroje. Jaké? Za A kladiva, za B krumpáče, za C lopaty, za D motiky. Já jsem přesně viděl, že taková otázka přijde, tyva. Nějaký detail na nějakým znaku. Ale spíš jsem se bál, jako že to bude z FIFA třeba. Jo. Jak teď myslím, že měl... Když vlastně, jo, to byly teď, byly, v posledním díle byly hvězdy vlastně taky v ligových týmech. Byla hvězda vlastně. No a teď zrovna my jsme hráli v Budějovicích a podíval, Arma se přijížděl na ten stadion a podíval jsem se na to, kde tam ta hvězda normálně je. A ona tam je celkem docela velká. Jo. Ale není taková, není to hlavní tam na tom znaku, jako trošku ukrytá. Tady je nějaký pracovní nástroj v Příbrami. No jasně, no, protože... Tam se těžilo samozřejmě, myslím, že hnědý uhlí v Příbrami. Uhlí určitě, jestli hnědé nebo černé, to bych kecal. No, myslím, že právě že hnědý. Takže bylo Ačko, bylo kladivo.
Bčko Krumpáč. Krumpáč. Za C Lopata nebo za D Motyka. Motyka, tyjo, co se... To ne, to určitě ne. To je hlavně na zahradu, jo. Takže to můžeme vyloučit motiku podle mě. Krumpáč, kladivo, lopata, podle mě to je taky jako... To se v životě neviděl, tyva. Skřížený lopaty, jako také na nějakým jakoby znaku. Nejhorší je to, že tyva, že člověk tyva... Já s nima hraju každý rok, tyva. De facto. Jo, a prostě teď tím pádem ten znak máš furt na očích. Jo, a to je prostě člověk, jak to vidí třeba, nevím, na nějakých aplikacích, na tabulce, jo, tak vidíš prostě ty znaky prostě malým rozlišení, prostě malý velikosti a to tam prostě ani není vidět. Je to no. Pravda, že jako když to člověk třeba nevidí v televizi na velké, tak jako si často dá přehlédnout nějaká taková to věc na tom znaku. No jako podle mě jednoznačně to musí být prostě buď A nebo B, jo, lopatu bych vyloučil, jo, a prostě buď je to kladivo, anebo ten krumpáč, jo. Jako nejvíc se zase přikláním k tomu kladivu, no, ale zase tyva, když se tam těžilo, takže tím pádem tyva, podle mě se tam ten krumpáč, tyva. Tak ony jsou to všechny, nebo možná až na jako celkem jo. Hornické nástroje, takže... No, jako, jo, to jo, no. Logiku by tak to dávalo všechno. Otázka je, co se tam rozhodli tehdy místit. Tak pořád máš ty nápovědy, které si já, vyšetřil. Jo, no, jasně, no, jasně. Tam byla ty kladiva, jasně, já se to tak dokážu představit. Vlastně to má Vezhem, ne? Podle mě mají ty kladiva. Ano, přesně tak. No. Vezhem a kladiva, takže to je de facto, že by tam bylo toto, nebo že by tam byl trošku oblouk nad tím? Skřížený krumpáč. Já jdu do rizika prostě, tak co, jako tě to hraje, no. Jo, já bych řekl krumpáč. Takže... Jdeme do krumpáče, jako prostě se tam těžilo a prostě k tomu kopání de facto do země. Jako když jsem to, tak jako se používá hlavně jakoby krumpáč, jo. Potřebuje to rozkopnout, takže jako podle mě, když tak mě zachrání to po prvý životě pan Berber, no. Takže nevyužiješ teda žádnou nápovědu, dáme teda B krumpáč, jo? No, to nechám na to, na později, na ten další záchytný bod. Dejme tady B krumpáče. Tak to vyloučení těch lopat a motyk bylo takové na snadě, dalo se to čekat, skutečně ani jedno z těch dvou věcí to není. A jenže kromě krumpáčů se využívají i hornická kladiva, no, které má Příbram ve znaku. No, bohužel jsou tam dvě kladívka. Schválně, já většinou pak říkám, ať si to ten host může třeba vygooglit, se na to podívá, jestli můžeš, tak se klidně na to mrkni, víš, jak, ať si to představíš, že kolikrát už jsme to měli, jakože jako víckrát. Jo, jakoby věřím, víš, jo, ale ty jo, fakt potřebuji se. Ale právě to jako je zajímavé, když se na to člověk podívá. Je to hodně podobně jak West Ham, no, je to hodně podobně. No. Já jsem si právě říkal, ty jo, jakože, jo, West Ham je tam má, ty jo, tak proč by je tam měl mít, ty jo, Příbram zase, ty jo. No, bohužel jsou to teda kladiva, nejsou to dva krumpáče. No, nevadí, ale, jak teda už si avizoval, tak bude zachraňovat pan Berber a navíc zůstávají všechny nápovědy, takže šance dojít dál není tak složitá. Akorát se obávám, že když tady vidím některé ty otázky, jak jsi mluvil o té historii, že to bude asi docela těžké. Tak se na to pojďme podívat. Karel Poborský svůj slavný lob provedl na mistrovství Evropy 1996 proti za A Francii, Portugalsko. Za B Portugalsko. Budeme to zdržovat. Ano, je to dobře. C Rusko, D Itálie. A tak vidím, že se to vypálo tak rychle, že to rovnou dejme, je to B Portugalsko samozřejmě. Tak naštěstí... Potřeba jsem si napravit trošku tu reputaci teď. Naštěstí se teď stalo to, co si přesně potřeboval, aspoň trošku si, jak se říká, zvednout sebevědomí po takovém lehčím neúspěchu.
Takže skutečně je to tak, bylo to proti Portugalsku, ten zápas skončil 1-0, byl to jediný gol zápasu tehdy. Myslím, že to bylo čtvrtfinále, pak myslím, že v semifinálovém zápase pak vyhráli naši na penalty s Francií a pak bohužel prohráli s Německem ve finále, takže skutečně... Já to pamatuju, no, to jsem zažil, takže jako už jsem byl docela, to jsem, já nevím, kolik to je, 96, takže 8 let mi bylo, takže to mám docela v paměti, no. To já ne, a vlastně to já... ten. No, a ten vlastně předtím byl mistrovství světa v Americe, to jsem taky tyhle mám projetý, jo, ale a jako tady to už, hlavně to byla podle mě nejlepší generace prostě té reprezentace, jo. Takže no jasně, no. To utkví jako hned, jako každý to musí mít v paměti. Jako já jsem to bohužel tady tuto éru nezažil, no, že to je rok mého narození, takže to já jsem si ještě nemohl užít, ale pak pod samozřejmě ještě třeba to Euro 2004, to asi, byť já jsem tehdy ten fotbal moc nesledoval, tak tehdy to bylo jako hodně prožívané, no, to i když bylo taky tehdy vlastně teprve 8, tak, nebo 7, tak to se samozřejmě člověk jako zaznamenal takový úspěch, no. Tak dobře pro tebe, že jsi to měl takhle pěkně živě nasledované. A toho mistrovství světa se budeme držet chviličku ještě, protože další otázka se ho taky týká, ale trošičku jiným způsobem. Já se totiž ptám, která evropská země nikdy nehostila mistrovství světa ve fotbale? Jestli to byla za A Anglie, za B Itálie, za C Německo, anebo za D Nizozemsko, neboli Holandsko. Která z těchto zemí nikdy nehostila mistrovství světa? Takže Anglie, to je Itálie, Německo a Nizozemsko, že? Ano, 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 přesně tak. Tyva, teď. Německo určitě. To si jsem jistý, to jsem tenkrát aj podle mě. Nejhorší je to, že člověk se může plést prostě s tím eurem, jo. Jo, jo, to je pravda. Jo, to je to nejhorší, jakoby, jo. Ale Německo bych řekl, že tam prostě to mistrovství bylo. Ale prostě, jo, bylo, podle mě. Bracha tam konce podle mě byl na fotbale. A myslím si, že to bylo, teď si nespomenu, s kým právě, vím, že byl, ze Španěl, že byl na Španělsku a teď nevím, s kým právě ve skupině. Takže to Anglie, tam se mi to možná plete, tyjo, tam bylo právě to Euro 96, pokud se nepletu, tak to bylo v Anglii. To se nepleteš, to ti můžu říct, no, proč ne taky. Takže to je možná taky ta země, tyjo, která se mi tam bude možná trošku plést, jakože tam bylo i mistrovství světa. Jo, ten třetí pak bylo Holandsko a to tam bylo Německo, co to bylo? Itálie. Itálie. Itálie, ty jo. Ty jo, no. Tak pořád ti zbývají ty nápovědy ušetřené, tak třeba na některou z nich dojde. Ty jo, snažím se nějak vyloučit ještě. Že Německo si teda jistý, si říkal, no, že to no. Podle mě, no, to si myslím, že je. Tam Anglie prostě vím, že bylo to euro, jo, ale... Je možná, že třeba v minulosti, teď si nejsem jistý, jestli v nějakém tom roce třeba 1960, kdy to tam začínaly ty mistrovství, jestli tam nebylo, jestli to nebylo zrovna v Anglii, nebo jestli oni to jenom vyhráli tenkrát tam nějak. Teď si nejsem jistý, tyjo. Jo, a vlastně v Itálii bylo to mistrovství světa, jak Maradona podle mě dal tu ruku, boží ruku. To si myslím. To jsem se vlastně díval na Maradonu a to vlastně on tam podle mě hrál v Itálii vlastně, jako Argentinec, takže jo, takže Itálii taky vyloučíme. On se vracel domů, jak kdyby, nebo jakoby do té Neapole a vím, že tam kolem toho bylo humbuk, no, jako jo, to je, tenkrát. Jako...
co vím z toho dokumentu, jo. To někdy žádal vlastně ty italské fanoušky, ať fandí jemu. Mm-hmm, přesně tak. A vím, že některý ty, vlastně oni hráli z Itálii a hráli to podle mě snad i v Neapoli, nebo teď nevím, jestli v Miláně, ale myslím si, že dokonce i v Neapoli na stadionu. A vím, že některý ty poblázněný fanoušci italský normálně fanděli i právě Argentině. Mm. Jo, to vím. Ještě jsem se podíval na to Maradon, tyjo. No, takže no. Tam je pak ta Anglie a Holandsko. Já se bojím, že to Holandsko tam, tyjo, s nějakým sousedním státem to možná dávali, tyjo. A teď já si nevybavím, tyjo, jaký ty státy tam jsou. Jaký stát by to tam mohl. Že vím, tenkrát, tyjo, něco bylo, nějaký dva státy hostili něco, nějaký mistrovství, ale teď fakt se mi to plete. Jak jsi říká, ještě se do toho pletou ty eura, no, takže. Mm-hmm. Právě, no. Tak jak říkám, máš pořád k dispozici všechny tři nápovědy. Jasně, jasně. To dorážka mi možná. Jestli jsi vyloučil Itálii s Německem, tak je otázka, jestli... No právě, jestli je dobrý použít ten var, to 50 na 50 nebo ne, tak já prostě mám furt obavy, že mi tam... Já vím, že ty to máš přednastavený, jak kdyby dopředu, ty možnosti, které vyloučíš, jo, ale... Co když jsem to dal, tak no, jak právě, nepotřebuješ, právě, no. Já klasicky špekuluju, no. Jasně, jasně. Se snažím spíš jakoby, která vlastně ta nápověda by mi mohla být v budoucnu užitečnější. Asi spíš dorážka je podle mě lepší nápověda než 50 na 50, bych řekl. Takže použijeme v tom případě 50 na 50 a budu ti věřit, že mě nepoděláš. Takže dáme teda 50 na 50. Mhm. Takže po 50 na 50 nám teda zbyly možnosti B Itálie a D Nizozemsko. Mhm. Tak teda v tom případě to D Nizozemsko. Nepodělal jsem tě tady. Je to správná odpověď. Nizozemsko, jak jsi vzpomínal, tak oni hostili, jestli si to dobře pamatuju, s Belgií a Lucemburskem tehdy Euro. Mhm. Nevím, který to byl přesně euro. Rok. To bych teď kecal. Jo, a vlastně Lucembursko bylo automaticky vlastně to, ne, podle mě kvalifikovaný, ne? Díky tomu, bych, ne? To bych popravit, asi by mělo být, takže no, být možné, že ano, ale to si teda, mám pocit, že to takto bylo. Itálie, jak si říkal, tak hostila mistrovství světa v roce 1990 a předtím ještě v roce 1934. Mm-hmm. A Německo hostilo třeba v tom roce 2006, možná ještě někdy, teď si přesně nejsem úplně jistý, jestli možná ještě jednou, myslím, že západní Německo jednou hostilo mistrovství světa. A Anglie hostila mistrovství světa v roce 1966. A, no, tyjo, právě, vidíš to, tyjo. A právě v tom roce no. I vyhráli, takže. Mm-hmm. No, to je ono, no. Co jsem si říkal, no. Je měl prostě to ano. Tehdy si vlastně ten, to je vlastně jejich jediný titul, jestli se nemýlím. No. Já vím, že to nám právě tenkrát, jako vím, že prostě Anglie, jako životě, nebo teď už, jakoby, co jsem na světě, tak vím, že Anglie neměla nějaký top úspěch, jo. Protože já vlastně, jak jsem fanděl prostě United, tak jsem fanděl i také na mistrovství třeba Anglii. A vím to prostě, ale nebyl jsem si jistý. Vím, že tam prostě něco bylo v minulosti, vlastně když začínali ty mistrovství světa. Tak vím, jasně. Že tam něco prostě bylo a nebyl jsem si vůbec jistý, jestli tam buď hostili nebo vyhráli a oni dokonce hostili a vyhráli ho doma, takže jako. Je to tak, no. Je to už samozřejmě dlouho, ale je pravda, že od té doby se jim fakt moc nezadařilo, hodněkrát měli smůlu na penalty. Teď vlastně třeba v tom roce 2018 skončili čtvrtí, takže tam byli blízko aspoň medaily. No, já vím, že ty penalty měli hodně prokletý tenkrát, jako. Že jo, to měli, no. A i teď prostě za doby Beckhama, Gerarda, Lamparda, vím, že tam hodněkrát nepostoupili třeba, myslím, že dokonce i s Portugalskem vlastně ten, jak on se jmenoval, ten golman chytal bez rukavic podle mě, na ty penalty. Jo, já mám pocit, no. Že, jo, já vím, co myslíš, no. Jestli to nebylo Viktor náhodou... Bája, nebo nejsem si jistý, nebo to bylo, že to bylo možná, ne, teď já, si nejsem jistý, no. Taky si nejsem jistý, no. Oni na to měli fakt smůlu, no, je to pravda. Každopádně ty jsi smůlu neměl. Nápověda pomohla a tak se můžeme pokusit zabojovat o vyšší příčky. A teď se podíváme na deváté otázce do Bundesligy. Za kolik minut dokázal Robert Lewandowski nastřílet 5 gólů Wolfsburgu v Bundeslize, což je doteď světový rekord? Za A 7 minut, za B 9 minut, za C 11 minut nebo za D 13 minut. Tak vidím, že máš na to připravenou odpověď. Jo, mám. Řekl bych 9, no.
Takže dáme teda Bčko 9. Dáme. Ať to máme potvrzené. Povedlo se mu to podle mého zápisu tady 22. září 2015. Vlastně naskočil do druhého poločasu. Mám pocit, že to tak bylo a takhle nádherným způsobem se zapsal do fotbalových dějin. Takže to další správná odpověď. To je velice zajímavé, že takovýto počin se prostě povedl vlastně až teď někomu. Třeba bych čekal, že tohle bude reálnější, že se to podaří někomu dřív. Ale je to prostě sniper, no. Prostě to umí chlapec, no. No jo, no. A teď se můžeme pustit asi na tu desátou otázku, kde už teda budeme bojovat o další cenu do soutěže. A to o něco, co ty dobře znáš. FIFA pointy. Tak doufám, že to bude i z toho tématu, protože na to čekám. No, ne tak úplně, ale bude to hodně podobné. Hodně podobné. Který fotbalový rozhodčí se objevil na obale hry PES 2003? Za A. Pierluigi Collina. Za B. Damir Skomina. Za C. Martin Atkinson. Nebo za D. Žádný. To vím, jako no. Jaký je to PESko? 2003. Aha. Jako teď, já si nejsem jistý, jestli někdy v životě tam byl třeba nějaký jiný rozhodčí, jo. Ale vím, že tam byl Colino, tam byl, to vím 100%. Ale nejsem si jistý, jestli třeba byl v roce, já nevím, 2002, ano, další rok, nebo byl nějak tak, jako byl někdo jiný, jo. Ale vím, že prostě na Pro Evolution Soccer tenkrát vím, že byl Colina, no. Takže dáme můžeš Ačko. Ho označit, no, můžeš ho označit. Dobře, dejme tedy Ačko. Zajímavé je, že ten rozhodčí, co byl na obale, pak nebyl v té hře. Oni ho do té hry prostě nedali, nevím proč, ale ve hře jako postava ten rozhodčí nebyl. Ten rozhodčí se objevil, myslím, že ještě o jeden ročník později, ale společně s nějakými hráči. Mám pocit, že tam nebyl Thierry Henry, ale kecal bych. Thierry Henry, no. A na tomto obale skutečně byl, možná v Česku trošku nenáviděný, je Luigi Collina, takže desátá otázka je za tebou. No. Tak tohle byl krásný postup. No, protože tenkrát si pamatuju, že jsem ke kamarádovi vlastně chodil na počítač, jo, a hrávali jsme prostě Pro Evolution Soccer tenkrát, jo. Já měl vlastně PlayStationa, jo, a nás prostě bavil prostě víc ten Pro Evolution a tenkrát jakoby on měl trošku výkonnější počítač než já. A vím, že jsme to chodili vždycky po škole smažit k němu, no. No, tak víš, hodí se to aspoň zpětně nějak. No, to jo, no. Tak já vím, že ty si PESko potom hrával jako i na streamech, že jo, nějakou dobu, nebo nevím, jestli ještě teď. Roka půl, no. Teď už, teď jakoby, už jsem to ani neskoušel, protože jsem si jakoby neříkám, že to bylo třeba jako špatný nebo takhle, ale bylo to prostě jiný a tam já akorát, de facto já už, já nevím, několik let mě baví hrát jenom online. Jo. A ten online tam prostě je dost zabitý, jo, tam už prostě, jo. Nevím, za týden nebo za dividenový PESko v tom září, nebo kdy to vychází, tak za měsíc už máte vlastně jedni z těch nejlepších, možná i nejlepší tým, jo, a oni neumí pracovat s tím online modem, s tím iClubem, jo, a prostě je tam nuda už, no. Jako mě tam právě bavily ty singleplayerové mody, ty si myslím, že jsou tam udělané fakt pěkně, jako celkově i ten, jako ta hra jako taková mi přišla taková jednak spravedlivější možná a jednak taková jako i reálnější jakoby, ale je fakt, že prostě ten online content tam prostě chybí, no, to je v tom FIFA prostě jednoznačně vedeno. Jo, ty to mají skvěle udělaný, prostě ten marketing a všechno tady to jako, no. To ano, FIFA oproti ním. Tak právě teď přibyly nějaké ty FIFA pointy na konto. Jak uvidíme, jestli půjdeme dál a vyměníme je za dres, anebo jestli zůstane jenom u nich. Tak no se ještě nikomu si nepodařil, že? Ne. Je? Nejdál, myslím si, že nejdál byla tak 13. Možná někdo 14. otázku si vyslechl v soutěži. Uvidíme, jestli k tomu třeba nedojde dneska. 11. otázka zní. Možná je to překvapivé, ale jen jeden fotbalista z následujících čtyř je členem klubu ligových kanonýrů. Který? Za A. Patrik Berger. Za B. Pavel Horvát. Za C. Jan Nezmar. Za D. Marek Kulič. Ty jo. Patrik Berger bych řekl, že ne. Kdo byl to Bčko? Pavel Horvát.
Horvat. Horvy podle mě taky ne. Já, jakoby mě hnedka jakoby to, no, mi vyběhl prostě Honza Nezmar. Mm-hmm. Jako si říkal vlastně Máru Kulíče, tyjo, proti obou dvou jsem ještě hrával právě, když jako za mladých let, prostě v lize. Mm-hmm. Jo. A že oba, i ten Marek Kulíč byl prostě střelec, jo. A vím, tenkrát, když Lafy překonal stovku v Jablonci, tak si nejsem jistý, jestli jsem se díval na tu tabulku střelců a byl tam právě ten Nezmar, tyjo. V tu, no, dobu možná ještě, v tu dobu, no, ještě asi hrával, že jo? No. Nezmar. To zas není až tak dávno. Ale tak zase už zároveň, to, není to až tak dávno, zároveň už je to dávno. A zase já nevím, ty, to je ten Patrik Berger a Pavel Horvát, já nevím, jak to tam je. S tím počítáním gólu. Počítají se jenom góly v České lize. Ne, jakoby v prvních soutěžích obecně, jo, jo, myslím, že, ale jo, jo. Musí to být první liga, musí to být první, jasně, liga. Jasně, no, takže jako, jo, takže my jsme to tady právě řešili při ligových startech, že se dostaneš do klubu jakoby legend, když máš 300 ligových startů. Mm-hmm. Ale podle mě tohle je zrovna jenom co se týká České ligy. Jo. A góly, právě jsem si říkal, že to je aj jakoby v Evropě a tak, že platí, vím, že právě Lafy tam měl asi 14 nebo několik 18 gólů z Rakouska, z Vídně. No. Mm-hmm. Jo, je to tak, tam se počítá, no, jakoby obecně takhle. Prostě góly z prvních soutěží. No. Jako je pravděpodobně, no a povídej. Že tam není třeba Petr Švancar, který vlastně měl, možná by tu stovku měl, ale že má vlastně góly z druhé ligy. Mm-hmm. Třeba, nevím, jestli by to i tak stačilo, to si nepamatuju, ale mám pocit, že má třeba 20 gólů z druhé ligy, nebo tak něco, nebo to třeba víc i. Že možnosti teda... Takže jako by tam, já bych jakoby vyloučil asi toho Bergera a Pavla Horváta. Vím, že jako fotbalisti prostě fantastičtí, ale myslím si, že asi to kilo nedali, jo. Mm-hmm. Takže myslíš si, že bude to jeden z dvojice Nezmar nebo Kulič, jo? Mm-hmm, řekl bych, že jo, no. Mm-hmm. Já bych dal fakt toho Honzu Nezmara, tyjo, ten tam má nějaký 102, 103, něco takovéhohle. Víte, nejsem si jistý, jestli těch pár gólů je nad hranicí nebo pod hranicí. Mm-hmm. Jo, a to si nejsem jistý. Takže tady to je 11. otázka, byla by škoda, tyho teď vypadnou bez použití nápověd samozřejmě, jo. Ale zase si říká. Já že mám, to napadlo já mám, hned tak zprvé, no, že? Tak to láká. No, no právě, no. A mám dorážku a Google. Google, přesně tak. Dorážka by byla jasná, tak ty jako... Tam by to asi nemělo kam ustřelit, jo. Ale z Google přijdou... Prostě ten Google podle mě by měl zůstat na ty těžké otázky, které přijdou teď ve finále. Mm-hmm. Tak říkáš, no, buď můžeš riskovat, anebo... Mm-hmm. Risk je zisk, no. Jako jak se... Říká se to. Ty jo, musím ještě popřemýšlet o tom Markovi Kuličovi. Jestli jsem tam někdy viděl to jeho jméno, nebo ne. Jestli on není ten právě pod hranicí a Nezmar nad hranicí. Asi půjdu do rizika, že buď jestli mám něco fakt vyhrát, jestli mám urvat prostě tyjo, tu 15. otázku, tak prostě musím jít do rizika a prostě teď musím projít, jako. Jestli neurvu, tak skončím, no, prostě budu mít 320 tisíc korun, jakoby, no. Ano, přesně tak, přesně tak. Ano. Jo, hoď mi tam, odpal mi tam toho Nezmiče. Takže dáme teda C, no. Jan Nezmar. Mm-hmm. Možná toho budu litovat, ale věřím mu. Dejme tady Cčko, Jan Nezmar. Patrik Berger, toho si vyřadil hned na začátku, tak ten nastřílel za svou kariéru 70 prvoligových gólů. To je krásný. Pavel Horvát, kterého si vyřazoval, nastřílel 93 ligových gólů, takže tam mu chyběl velký kousek. Teda velký kousek, malý kousek, tak. Malý.
Původně jsem tady do tohoto chtěl zařadit Pavla Nedvěda, kterému chybí jeden ligový gól, což jsem no, si víš, tak říkal, že by byla teda zrada. Marek Kulič dal 88 ligových gólů. Jan Nezmarík střel 104, takže to, jak si říkal, že je to těsně, tak měl si skutečně pravdu. Jan Nezmar má nastříleno 104 ligových branek. Takže i 11. otázka byla úspěšná. Tak to vypadá na velice zajímavý boj a doufám, že bude i pokračovat. Pojďme se asi rovnou podívat na 12. otázku. Ve kterém roce získal Zinedine Zidane svůj zlatý míč? Za A v roce 1996, za B v roce 1997, za C v roce 1998, za D v roce 2001. Tyjo. Tak jsem, no. Tak tady to nemám kam ani jako směřovat, jako. Tyjo, to vůbec. To já se přemýšlím, čeho bych se mohl odpíchnout, ale ty krásno. Jako upřímně je tam způsob, z kterého se to dá vyvodit. Proto jsem tu otázku i takhle zvolil. Ale to zase takže nevím, ještě prostě jest... zopakování. Ale to zase je to takové hodně komplexní vyvození, ale to zase možná jsem ti tím, možná tě tím spíš spletu, když ti to teď řeknu takhle, no. Neurčitě. Otázka přesně. Ale to je jakoby taky důležitý u moderátora takovýhle soutěže, aby si zmátl to soutěžnictví. To je pravda. Otázka, teda přečtu ještě jednou, je ve kterém roce získal Zinedine Zidane svůj zlatý míč? Jestli to bylo v roce 1996, 1997, 1998 a nebo 2001? 2001. Tam je takovýhle skok, jo. Tyjo. 96. Je horší, že on byl podle mě. Jestli se nepletu, tak on byl v tom Juventusu tenkrát, ne, v tady té době, ale nejsem si vůbec jistý, jako jo. Tady ti asi moc neporadím, to si zase až tak přesně nepamatuju, tady ty přes, nebo ne přestupy, ale celkově, to je, jak říkám, je to doba, kterou já jsem prostě nezažil, takže mě se tam hodně věcí prostě znám jenom fakt z toho, co jsem si načetl, nenačetl. Já právě mám jako, nebo měl jsem tenkrát tyvo nějaký DVDčka tyvo Ligy mistrů, jo. A právě to byl tady ten nějaký rok jako kolem toho 96 až po 99, jo. A teď se snažím nějak vybavit, vím, že tam 100%, nejsem si jistý, ale tak na 99%, tam podle mě vyhrál Juventus Ligu mistrů, jo. To bych řekl, že jo, to zase jako, tu bych kecal, oni, já vím, že je to dávno, že už je to fakt jako dlouho, kdy vyhráli naposledy, ale zase nejsem jistý, jestli to náhodou ještě pak třeba nezískali nějak třeba 2-6 nebo tak. No právě, no. Právě. Ale to už zase je poměrně jako později na to, Zidana, že jo, už je to zase plně jiná část jeho kariéry, že jo, než tohleto období. A snažím se tam spojit třeba ještě nějaký to mistrovství světa, kdyby náhodou jako by vyhrál Ligu mistrů a ještě mistrovství světa, tak jako tím pádem vesměs o zlatý míč je postaráno, jo, de facto. Ale je to taky těžký, jakoby. 6, 7, 8, 2001. Já teď nevím, jestli se to dřív tenkrát taky vyhlašovalo, kdyby za ten rok zpětně, jo, jakoby. Teď se to vyhlašuje v lednu nebo kdy na začátku roku. V únoru, nevím. A tenkrát to taky nějak tak bylo, ale... No jako... Tady bych musel pálit od velkého boku, jo. Takže já si myslím, že asi tady... Použiju známýho z tradu Google. Ale jo. Ještě... Zkusím ještě... Tam někde vzadu nějaký schránce tyho v hlavě tyho najít. Tady ty roky. Já si teda připravím teda předběžně stopečky. Jasně, no.
pořád je tam dorážka, protože jsi si vlastně ušetřil u toho Honzy Nezmara. Mm-hmm. Zůstává ti ten strejda Google, no, takže je zase na tobě, jestli budeš nějak střílet nebo nebudeš. Tady bych fakt střílel, tady fakt nemám vůbec. Nedokážu fakt vyloučit ani to 2-1 nebo takhle, tyjo, vůbec nedokážu, takže tady bych, to bych de facto jako, bych potřeboval dvě dorážky, tak maximálně. rozumím. Tyjo. No nic, tak asi připravíme ten Google, no, takže. OK. Teď jenom si musím popřemýšlet, jak co tam rychle napsat. Jo, tak no však, víš co, otevři si stránku. Můžu, jo, Google si otevřít už, jo? Jasně, přichystej si Google. Tak a Google mám otevřený. A já ti, jakmile dočtu poslední z těch, jako možnost D, tak můžeš začít. Jo, já dobře, přečtu platí, celou otázku, to přečtu ti všechny dobře možnosti, jakmile dočtu poslední, můžeš začít. Dobře. Ve kterém roce získal Zinedine Zidane svůj zlatý míč? Za A v roce 1996, za B v roce 1997, za C v roce 1998, za D v roce 2001. Můžeš. Takže třikrát obdržel v letech 98, 2000, 2003. Takže máme to asi. Jo. Samozřejmě jo, to, co ti zůstalo před tebou, samozřejmě už můžeš využívat, to, co už máš, jako to už ten, tak tam, kde na jsi Google, no, mi to tady vyjelo. Takže kde je ještě? No, tady francouzský záložník Zidane získal zlatý míč pro nejlepšího fotbalistu v Evropě v roce 1998, takže. Takže dáme teda C, 1998. Cčko, jo. Jak jsi říkal, v tom roce bylo i mistrovství světa ve Francii a právě to mistrovství světa vyhrála Francie. Myslím, že ve finále tam dával gol Trezeguet, možná i Zidane. Myslím, že ten rok Juventus byl taky ve finále Ligy mistrů, ale že ho nevyhráli. To bych teď kecal, ale myslím si, že byli ve finále Ligy mistrů. Ale každopádně 12. otázka byla zodpovězena správně a čeká nás otázka 13. Takže se nezastavitelně blížíme k tomu vrcholu. Tahle ta otázka bude taková trošku netradiční, hodně specifická. Uvidíme, jak si s ní poradíš. Které zvíře se nikdy nestalo maskotem mistrovství světa ve fotbale? Za A pásovec, za B lev, za C pes, za D medvěd. Medvěd. Dáme D medvěd? Pásovec ano. Lev ano. Pes jo. To je jediná věc, na co jsem se podíval, jak jsi mi napsal, že bys mě chtěl do pořadu. Jediná věc, protože jsem viděl, že takovéhle záležitosti tady jsou. A tady ty, no, tady, až jsem se to udivoval, jaký, jako, proč tam byly věci, jo, v minulosti. Jo, takže to je medvěd. Takže dáme teda D medvěd? Mám to označit. Pásovec Fuleco byl v roce 2014 v Brazílii. Lev byl dokonce na dvou různých šampionátech. V roce 1966 to byl vlastně úplně první maskot takovéhoto typu. To byl v Anglii a pak to byl Goleo a Pile, nebo Pil v 2006 na mistrovství světa v Německu. A pes jménem Striker byl na mistrovství světa v Americe v roce 1994. Tvrdě Striker, ještě to bylo. Je to možné. Je to správná odpověď. Tak to jsem nečekal, že se tady takhle jednoduše dostaneme dál, tak to klobouček dolů. Ale to je náhoda, víš, prostě, že jsem se na to podíval tenkrát, ty jo. Těch pár dní zpátky prostě, víš, jako. Jo, jasně. Ještě pak tam mám jednu jakoby, jo, jednoho, jako jednu otázku, nebo co asi nebude, jo, když už jako to bylo taky z mistrovství světa, jo, ale to jsem ani toho člověka neznal, jo, prostě, ale jako to jsou fakt takovýhle věci, prostě, které jsem prostě nevěděl a říkal jsem si, že jo, to by tam třeba mohlo být, vím, že tady občas tyho bývají taky záludné otázky. Aha. No, tak to podařilo, no. Tak tahle otázka byla teda jako extrémně záludná, to je pravda. Já už tady normálně si musím začat přepisovat historické tabulky, kamaráde. to jsem tady nečekal. Wow. Dneska, dámy a pánové,
se nám stala historický moment, protože já si myslím, teda doufám, že se nemýlím, nerad bych nějakého z minulých soutěžících osočil z neúspěchu. Ale myslím si, že je to dnes, kdy v rámci soutěže, skutečně nejenom v rámci dohrání, budu číst 14. otázku této soutěže. Který tým se stal posledním vítězem americké Major League Soccer? Za A Los Angeles Galaxy, za B Seattle Sounders, za C Columbus Crew, za D Toronto FC. No. To je jako já Major League Soccer tak lehce po očku samozřejmě sleduju, jo, od té doby, co tam byl po sebe Beckham, jo. Tak samozřejmě sleduju jako i na Instagramu LA a Miami teď vlastně, jo, Inter. Takže LA bych jako dokázal vyloučit, protože jsem nezaznamenal nějaký úspěch jejich prostě. Seattle, pak bylo, co bylo třetí? Columbus Crew. Columbus a Toronto. A Toronto. To Columbus Crew, tyjo, tenkrát si pamatuju, že ten její znak byl velmi oblíbený v jednom ročníku FIFA, tyjo. Tak to třeba ani nevím. No, v Ultimate, jeden ročník normálně, to bylo, to šlo jakoby za maximální price range úplně. Proč? Nevíš, nebo jako... No, něco jako podle mě jako, teď si nejsem jistý, jo, jestli tam jakoby to takým stylu, jestli jakoby, že tam nějaká parta lidí, jako že to je ta crew právě, a on to vypadalo, jak kdyby to bylo mafiánský nebo něco takového, ale nejsem si jistý. Jo, takhle. No, jakoby, že to byl jakoby pěkný, jo, a zajímavý tak, znak, jako jo. Oni mají vlastně taky jiný formát té soutěže, že tam se vlastně hraje jakoby to playoff, že jo, tam se nehraje jasný, jenom čistě liga, no. Tam oni mají, a ono, už to zase není až tak nezvyklé, že jo, už se to docela používá ve více soutěžích. Ty jo, teď fakt, jako mě, jako nejvíce mě líbí ten Seattle a pak trošku Toronto, jo. Mm-hmm. Takže přemýšlím o Dornášce, ale prostě tam ten Columbus, ty jo. Ten tě mate, jo, z těch, no, ten Los Angeles si říkal, to, že, no, že asi ne. No, no, to bych jako dokázal vyloučit na zase těch 99%, jo. Mm-hmm. Protože... Furt snažím tyhle z toho Instagramu aktivovat tu, ty fotky, jo, jestli ten LA tam něco sdílelo, a já bych řekl, že ne, jako, že oni ten, oni ani jako podle mě to, málo toho vyhráli, jako by si myslím, ale fakt, jo, možná, nevím, tyhle, jako dám určitě, každopádně dám dorážku zřejmě, jo, a teď jakým směrem, jestli to budeme směřovat, tak tady to probíhá, jak jsem říkal, v ostatních soutěžcích, typneš si a já ti řeknu, jestli odpověď správná nebo ne, abys neoznačil rovnou dvě odpovědi, no, protože se pak můžeš ještě rozhodnout jinak. Jo, jo. Tak jo, tak jo, tak jo. Takže asi... Já vím, že to byl taky trošku jako nenápadný tým, tyjo, že to podle mě vyhrál. Že až mě to jakoby udivilo, jakoby překvapilo, že vím, že tam prostě jsou některý týmy prostě našlapaný, jo, hvězdama, jo. To je pravda, to je fakt, že třeba jo. I to Los Angeles Galaxy bylo celkem takové, jakože se asi snažilo, ale je pravda, že teda jestli si myslíš, že to není správná odpověď. Ale to už bylo v minulosti, je pravda, že Los Angeles Galaxy si pamatuju já hlavně třeba kvůli FIFA, vlastně, protože tam... Že tam se vlastně, jestli si to dobře pamatuju, cesta, tak tam vlastně pak hrál ten Alexander, no. Aha. Tehdy vím, že byli ambiciozní hodně a že tehdy vlastně se jim, myslím, v tom roce nepodařilo postoupit právě. Že to je třeba zrovna z těch týmů, kde si myslím, že se do toho valí peníze. Pak si mám tu třeba, myslím, že Atlanta byla celkem úspěšná. Tam si myslím, jo, že jo, to máš pravdu. Tam byl ten Josef Martinez, který tehdy střílel strašně moc gólů, ale taky vlastně nejsou tady v těch možnostech, takže taky prostě se nedostali takhle daleko teďka. Já se teď snažím vybavit i nějaký hráče z FIFA potenciálně, který by to mohli jakoby vyhrát jako teď, ale je pravda, že v tom Seattle mi nevyskakuje vůbec nikdo, v Toronto taky ne. Když Toronto, tyjo, tam byl, a to byl podle mě předtím, tam byl ten Jovinko, ne, podle mě, jestli se nepletu, ale jo, on, tenkrát. On už není, on je podle mě v nějakém Al-Hilal nebo něco takového, že myslím,
A to si nejsem teda popravdě jistý, ale jo. Myslím, že byl v Torontu. Myslím, že byl. Podle mě jo. No, tak dáme dorážku a dám ten Seattle a pak uvidíme. Takže jako první možnost teda dáme za B Seattle. Ano. B Seattle Sounders není správná odpověď. Tady tento tým se stal s vítězem, ale před minulého ročníku a hrál finále, můžu ti aspoň takhle říct, že hrál finále toho minulého ročníku, ale nevyhrál. Takže zbývají tři možnosti, Los Angeles Galaxy, Columbus Crew a nebo Toronto. Já vím, že by to dal LA, tyjo, no, tak Columbus, tyjo. To je nejhorší. Na začátku si říkal Toronto, pak zase se ti no, začal právě, no, Columbus, to je, protože to je těžké, no. No, klasicky prostě si přehrál, snažím se přehrát nějak ty věci, tyjo, dát si to dohromady. Jo, já už to právě nejhorší je, tyjo, že to už nemám ani prostě v té aplikaci, kde jsou ty výsledky, tak nemám to už ani mezi oblíbenýma tu soutěž, jo. Že mám prostě zatrhnuto jenom LA a Inter Miami, jo. Jo, jasně, no. Jo, takže... To, co neodehrají oni, tak nemáš na oči. Přesně tak, no. Takže jako... No... Ty jo. Zase najednou, ty jo, nevím. Do čeho bych se... Já jsem trošku spolíhal na ten Seattle, protože... A tak, jak jsem říkal, oni teda výkonnostně na tom jsou dobře, protože jsou mistři vlastně předminule, teď byli velice blízko k obhajobě, ale prohráli ve finále. Na začátku jsem vyloučil LA, jo, teď mě tam trošku i svádí k tomu LA, jo, pak mě tam trošku svádí ten Columbus. Jo, dej Columbus, jo. Mám dát na Cčko, jo. Dej Columbus, možná to bude špatně. Ale dejme teda C Columbus. Los Angeles Galaxy, to já už jsem tady se možná jak lehce prokecel v tom našem rozhovoru, to skutečně nebylo. To si vyloučil naprosto správně ti. Nepamatuju si přesně, v které fázi vypadli, ale nebyli ani úplně v těch bojích o tu špičku. Seattle už jsme okomentovali, ten teda si zahrál finále, ve kterém v tom, které vyhrál v tom roce 2019, tak tehdy porazil Toronto. Toronto si jistě brousilo zuby na odvetu, ale k té nedošlo. Vítězem se stal Columbus Crew, který porazil Seattle Sounders ve finále 3-0. A dnes, dámy a pánové, budeme číst poslední 15. otázku této soutěže. Tak no, to vím, že tady bývají hodně peppermintové otázky. Když to pak jakoby... Když to dohráváme, no. No, když to dohráváš mimo soutěž, no. No, asi to tak bude, no, ale jako už toto je historický úspěch, protože dneska se nám posunul na tabulku, na úplně to čelní místo, že budeš opravdu skutečně první soutěžící, který si vyslechne 15. otázku této soutěže a bude hrát o dres české reprezentace. Mám ho tady pro vás připravený, dámy a pánové. A nevím, jestli je to nějaký jako, čím to je, já jsem ho nechal tady vytažený, protože mi přišel domů od Sport fotbalu, který taky samozřejmě najdete dole v popisku, že s nimi spolupracuji. Tak jim děkuju za tuhle tu cenu do soutěže a uvidíme, jestli teda 15. otázka bude překonána. Nápovědy jsou pryč, Berber je pryč, ale ten by samozřejmě už tady stejně nepomohl. Je to jedna ku čtyřem svým způsobem. Nic horšího nehrozí, ale přeci jenom uvidíme, jestli to dojde do toho konce úplně. Třeba se mi trefíš nebo ne, no, tak to je taky o štěstí, no. Mám obavy, že spíš ne, ale kde se konalo první mistrovství Evropy v roce 1960, na kterém naši reprezentanti skončili třetí? Za A v Sovětském svazu, za B v Jugoslávii, za C ve Francii, za D v Řecku. Netrefil jsem se, že? Ale bože, tak to ne, no teda, že? Řecko, Jugoslávie, Sovětský svaz a Německo, že? Nebo ne? Francie. Místo Sovětského svazu. Ne, místo Německa. Sovětský svaz, Jugoslávie, Francie, Řecko.
klidně, když tak ti to můžu zopakovat víckrát, když budeš potřebovat. Řecko, tyjo, že by to hodili hnedka do Řecka, to se mi nezdá vůbec. Bylo to první mistrovství Evropy vůbec, ano, jak jsem říkal, tak je to no, první turnaj. No, právě jako. Jo. To se mi nezdá, že by to hodili hnedka, tyjo, také vesměs pro všechny státy de facto daleko. Jo. Mm-hmm. A víme, jaká byla doprava tenkrát. By šli tyhle tři týdny, by tam šli ty pěšky, tyhle. No, takže jakoby Řecko, tyhle, to, jako ono, je možné, to prostě může být ono, ale jako já se to snažím asi hodit prostě přes palubu. Jo. No, tak nějak to udělat musíš, jo, kam to, co vybereš, tu možnost. Tak. No, jasně, právě, no, musím se tam nějak prostě dostat. To, když v podstatě netušíš, že tak je, tak to, že se prostě nakonec zmýlíš, tak říkám, to, už tak je to historický úspěch této soutěže, takže rozhodně tady, pokud se netrefíš, tak to bude jenom škoda, nic horší. No jasně, no jasně. Bude to samozřejmě škoda, ale musím si říkat, že to trefím. Jugoslávie, Německo, Francie. A je tam furt spůto Německo, ty vole, tam je Sovětský svaz. Sovětský svaz. To je jako by... Ještě, že tam není to Německo, protože to bych ty možná to sadil, jako jo. Ale to nebylo. No. Kdyby to hodili tam... Francie, jako myslím. To co tady Luguška, tyjo, tenkrát, tyjo. To zjistit a jako trošku to... Nějakou historii o tom státu, jestli tam nebyla zrovna horká půda nebo něco takového, no, tyhle, tý minulosti, jako. Ale to už asi podle mě zacházím hodně do velkých detailů. No, bylo to rok 1960. No, jasně, no. Doba těžkého komunismu, teda. Že byste to vzali schválně Rusáci pod tebe, sovětský svasty. Francie, tyjo. Jako asi, tyjo. Nejvíc procent získává Francie, jo, by. Ale prosím, to je jako, to je, zase tady můžu třeba 20 minut, ještě dalších několik x minut, tyjo. To se špekulovat, jo. To je pravda, no. Že otázka je, jestli to vypálit, nevypálit. No právě no, jako zase se nechci ukvapit, protože jako prostě už jsme před cílem, jo. Tady ti můžu říct, že žádnou indicii fakt, ani ne. Já jsem si u toho to nějak nevybavil, takže u toho Zidana třeba fakt tam bylo to mistrovství světa, že to bylo ve stejný rok, ale tady reálně nemám nic, čím bych jako nějak ti třeba bokem napověděl. No. Fakt nevím, tady prostě je to... Jedna z těchto čtyř možností, no. Jenom na tebe, kam vystřelíš. No já doufám, že pro mě ze tří, protože Řecko jsem úplně vyřadil, takže si no, ho... Nebo tak, jestli no, jasně, nechci jasně, si ho už jasně. Vůbec tam vracet, jo. Jako to jsem prostě jasně. Třeba pěvon, jako jo, ale... pro rozhodování jsem ho prostě vyhodil z hlavy. Takže jo. Sovětský svaz... Ne, já si vpálím prostě. Asi jako to já to nebudu zdržovat. A asi prostě pojedeme do Francie asi. Takže mám označit teda možnost C Francie? No, jo, dejme tomu. Ať víme, jestli je to správně, já jsem, jestli od tebe dostanu 10 milionů nebo ne. Jak je to na směnku, když tak? Nebo jak to nevím, to musíme ještě nějak dořešit, jo. To je asi, jo, to je vím ještě. Takže dáme teda definitivní finální odpověď jo, C, Francie. Jo, musím to tipnout prostě jako to je. Bych se akorát pak dostal do začarovaného kruhu prostě a prostě bych chodil tam a zpátky. Takže to odpálíme, no.
dejme teda C ve Francii. Řecko, jak si vyloučil hned na začátku, byla dobrá možnost. Tam skutečně nebylo tady toto místo v úvaze a ani se tam žádné, myslím, že žádné mistrovství Evropy nebo světa nikdy nekonalo. Nevybavuju si žádné a myslím si, že si nevybavuju správně. A taky to byl tým, který si na tom turnaji nezahrál z těchto čtyřech. Protože, jak jsem zmiňoval, tak naši českoslovenští reprezentanti na něm skončili třetí. Vítězem se stal Sovětský svaz. Na druhém místě byla Jugoslávie. A naše reprezentace porazila hostitele Francii v zápase o třetí místo. Benny se stává vítězem fotbalového milionáře. Benny je první, který dokázal tuhletu soutěž projít úplně celou a já mu moc gratuluju. Děkuju moc. Benny vybojoval pro vás tady dres do soutěže, to balení, v kterém ho mám, já nevypadá úplně nejlíp, ale vybojoval tuhletu cenu, kterou jsem, když jsem psal do Sportfotbalu, tak jsem říkal, že ona tam dost možná bude viset dlouho a ty z něj to tady za dva díly vybral, takže nevím, jestli ještě něco dají. Tak to obrovská gratulace, možná pro některé z vás překvapení, možná pro některé z vás ne. No jako já jsem byl nervózní, hrozně moc jsem byl nervózní, protože jako víš co, jsem z toho prostředí prostě fotbalového, tak de facto bych měl znát všechno, jo. Jo, ale prostě já jsem si dal cíl jako ten první záchytný bod prostě urvat co bez vlastně nápověd a tady toho. Jo, to byl pro mě důležitý moment, jo, abych prostě mohl pak nějak takticky právě používat postupně ty nápovědy, jo. To se povedlo, no. No, ty jo. Tak to je super, tak, tyjo, tak to jsem moc rád, no. Takže toto dopadlo úplně neskutečně. Já myslím, že já jsem dlouho uvažoval, jakým způsobem ukončovat jako série, protože jsem vždycky chtěl, aby ten milionář měl nějakých více sérií. A já jsem vlastně i mluvil o tom, že ten jakoby vítěz v té sérii získá nějakou cenu ode mě. A to proběhne, to uděláme. Původně původně to mělo být ještě tak, že pokud se stane, že budou jako lidi na stejných pozicích, že třeba budou dva, tři, kteří dojdou stejně daleko, tak že potom si mezi sebou dají nějakou soutěž. Ale já si myslím, že není asi lepší způsob, jak ukončit sérii, než tím, že ji právě dnes někdo vyhrál. Samozřejmě to neznamená, že by jako fotbalový milionář končil, jenom to znamená, že třeba budou nějaké drobné změny, nebo prostě jenom to oddělíme na druhou sérii tady tohoto pořadu, s kterým já rozhodně neplánuji končit. Tobě, Beri, ještě jednou moc gratuluju. Děkuju, jsem moc rád, že se stal někdo vítězem tady této soutěže a pak se společně domluvíme a vymyslíme teda nějakou tu cenu, která pro tebe poputuje navíc ještě jako vítěze tady této série. Já jsem normálně z toho lehce rozhozený dojatý svým způsobem, že to dopadlo úplně takhle krásně, no, dneska. Já jsem úplně, mě tlučuje srdce, jakoby, no, úplně jako. To je, jak se úplně cítím, kámo, fakt, jak kdybych něco vyhrál, jako fakt něco pěknýho, jo, třeba fakt, kdybych vyhrál, tyhle, já nevím, rentiera nebo něco takového, třeba v Lostu s tím, víš, třeba 1000 korun tam můžeš třeba vyhrát nebo takhle. Jo, prostě, rozumím, no. Fakt jako. Já mám zase radost za tebe prostě z toho, jak to dopadlo, úplně mě to těší, že já se vždycky, byl jsem takový, jako, kolikrát jsem nebyl úplně hodný moderátor, ale vždycky jsem se snažil, aby ti lidi došli co nejdál a dneska to vyšlo úplně dokonale, takže co víc k tomu říct? No, asi není třeba slov, no. Já myslím, že nejjednodušší už se bude asi jenom rozloučit a uvidíme se příště. Tak jo, mějte se hezky.